Weblenův efekt je fenomén, který se týká vlivu ceny na lidské chování. Podle teorie Weblenova efektu lidé oceňují a vnímají vyšší cenu jako známku kvality a prestiže. Tento efekt pojmenoval americký sociolog a teolog Faustine Weblen, který ho popsal ve své knize The Theory of the Leisure Class. Je také autorem pojmů záhalčivá třída a okázalá spotřeba, které popisují společenskou vrstvu, která dává konzumem najevo, že nemusí vyvíjet žádnou produktivní činnost. V dnešním videu se budeme zabývat historií tohoto efektu a příčinami a dopady na společnost a ekonomiku. A také se podíváme na příklady Weblenova efektu v praxi a zhodnotíme, zda je tento efekt stále relevantní v dnešní době. Sleduj dál, zeptej se Filipa. Co to je typologie potřeb? Slyšeli jste někdy jméno Abraham Maslow? A co počeštěný výraz Maslovova pyramida potřeb? Cílem typologie potřeb je lepší pochopení toho, co lidé skutečně potřebují a proč a jaké jsou jejich prioritní potřeby. Typologie potřeb se může lišit v závislosti na tom, kdo ji vypracovává a proč, ale obecně se nejčastěji dělí na základní potřeby a nezákladní potřeby. Základní potřeby jsou nezbytné pro základní přežití a pohodlí člověka, zatímco ty nezákladní potřeby jsou spojené s rozvojem osobnosti. Typologie potřeb může být užitečným nástrojem pro porozumění lidským potřebám a pro navrhování opatření na jejich uspokojení. Mezi základní potřeby patří fyzické potřeby lidského těla, jako je potřeba po jídle, vodě, teplu, spánku a tak dále. Potřeby, které souvisí s tím, že chceme mít jistotu a bezpečí ve svém životě. Patří sem potřeby po bezpečí fyzickém, ekonomickém a emočním. Potřeby, které souvisí s tím, že chceme poznávat nové věci a rozvíjet se. Patří sem potřeby po vzdělání a sebepoznání. E, také s tím souvisí, že chceme vyjádřit sebe sama a své myšlenky a pocity. Také můžeme zahrnout schopnost a touhu potom komunikovat a vyjádřit sebe sama, vyjádřit svůj názor. Zajímal mě názor fanoušků skupiny podnikatelé CZSK a proto jsem se jich zeptal, jakou důležitost pro vás hraje značka a s tím spojená vyšší cena při nákupu oblečení. Nejčastější odpovědí byla, nikdy neinvestuji do oblečení víc než musím, když se mi oblečení líbí, tak ho koupím i ze sekáče. 47% respondentů. Druhou nejčastější odpovědí bylo, nakoupím si klasicky v HMK, Reserved, Zaře, Kropu, Tezenis, Talivale, New Yorkru, CCC a tam, kde uvidím výhodnou nabídku. Menší zastoupení měla odpověď, a to pouze 9%, Značka je pro mě důležitá a stejně tak i její prestiž. Nebojím se investovat do pěti tisíc za jeden kousek. A nejméně hlasovaná odpověď, která zahrnuje 1%, potrpím si hlavně na tom nejlepším, mám rád drahé a ty nejprestižnější značky jako Fendi, Dolce Gabbana, Louis Vuitton, Gucci, Versace. Panoušci tuto anketu také komentovali. Luboš Horáček napsal, Značky mě nechávají chladným z ohledu prestiže. Je pravda, že z pohledu kvality je beru jako záruku, že ten kousek bude opravdu kvalitní. Nicméně to nikdy nejsou známé designové značky, ale něco, co jsem si už v minulosti osobně vyzkoušel. Irena napsala: Značka pro mě neznamená prestiž. Koupím si kvalitní kousek za odpovídající cenu, ale v skutku nemám problém ani se sekáčem. Míša napsala: Já mám ráda mix. Něco drahého, doplňky, kabelky a boty a něco levnějšího, halenky, kalhoty a podobně. Značku řeším jak kdy a jak u čeho. Honza napsal, je mi to jedno. Obvykle kupuji oblečení, když řeším problém, že došly košile, kalhoty. Tak zkrátka objednám na internetu to, na co narazím a splňuje to požadavky. Značku moc neřeším, reálně na ní až tolik nezáleží. Cenu taky neřeším, protože se mi z pohledu času nevyplatí srovnávat moc možností. Pozvi své přátele a kolegy do naší facebookové skupiny podnikatelé CZSK, kde si navzájem pomáháme a podporujeme se. Přidej se k nám a poděl se o své zkušenosti a rady s ostatními. Zúčastni se diskuzí o aktuální situaci a přispěj svými názory. Výsledky z anket a komentáře se mohou objevit v dalších dílech marketingové show Zeptej se Filipa, takže tvůj hlas nezapadne. Přidej se k nám, nebude tě to nic stát a staň se součástí naší skvělé komunity. Uvedu pár příkladů nezákladních potřeb. Potřeba sebeúcty, která souvisí se sebevědomím. Patří sem například potřeba po uznání, úctě a respektu od ostatních lidí. Potřeba sociálního přijetí, která souvisí s tím, že chceme být součástí skupiny nebo společenství, ve kterém chceme získat společenský status. Potřeba osobního rozvoje souvisí s tím, že chceme být lepšími lidmi nebo se rozvíjet v určité oblasti. Patří sem potřeba po vzdělání, sebepoznání a osobním růstu. Potřeba estetického užitku souvisí s tím, že chceme cítit příjemné emoce nebo zažívat nějaký estetický zážitek, potřebu um, dopřát si. Prožít krásu, radost, nějaký skvělý zážitek. Do toho patří také umění, nějaké estetické záležitosti. Potřeba sebeaktualizace souvisí s tím, že chceme naplnit svůj potenciál a dosáhnout svých cílů. Patří sem potřeba po seberealizaci a osobním naplnění. Weblenův efekt způsobuje, že spotřebitelé kupují drahé luxusní zboží, i když mají na trhu dostupný levnější, ale ne úplně totožný substitut. Protože mají pocit, že dražší zboží musí být zákonitě kvalitnější. Někteří lidé plýtvají penězi a je to jejich životní styl. Projevuje se to například tím, že si kupují dražší zboží, jako jsou hodinky, oblečení, aby ukázali svému okolí, že na to mají, podle sociologa Weblena není příslušnost k vyšší společenské třídě známkou pouze toho, že je člověk bohatý a může si dovolit dražší a kvalitnější věci, ale také touhou o těchto zdrojích informovat ostatní. Weblen rozlišil mezi skutečně bohatou třídou a třídou, která se snaží napodobovat chování té bohatší. To může vést k nerozumnému hospodaření a k problémům, jako jsou bankrot nebo exekuce. To se týká i rychle zbohatlých příslušníků nižších vrstev, kteří nejsou zvyklí na zodpovědné finanční chování a neví, jak se s náhle získanými zdroji zaopatřit a jak s nimi nakládat. Například dědictví nebo výhra v loterii. Od nemožného k nevyhnutelnému. Na začátku se každý velký sen zdá být nedosažitelný. Správným výběrem obchodní, marketingové a PR strategie, získáš výsledky násobně rychleji než metodou pokus a omyl. Zbytečné chyby ti brání v dosahování tvých cílů. Změň to. Na mentoringu ti předám systém, který ti uvolní ruce a zbaví tě zbytečného stresu. Odkaz pod videem. Naše spotřebitelské chování není jen o racionálním rozhodování nebo o efektivním využití zdrojů a dokonce ani o manipulaci ze strany obchodníků, kteří nás přesvědčují o nutnosti koupě jejich zboží. Může být ovlivněno i touhou žít lépe než ostatní, což může vést k nákupům, které jsou pro nás zbytečné nebo dokonce škodlivé. Pokud si uvědomíme tyto faktory, můžeme se pokusit jim vyhnout. Good luck! Řekli jsme si tedy, že drahé položky mohou mít znaky prestiže nebo kvality a to u spotřebitelů motivuje jejich nákupní chování. Ovšem ne každá drahá věc by se dala zahrnout do Weblenova pojetí prestiže. V této souvislosti bych zmínil existenci statusových symbolů. Objekty, které fungují jako statusové symboly, se v průběhu času mění, ale téměř vždy jsou spojeny s primárními rozdíly mezi vyššími a nižšími třídami ve společnosti. V kapitalistických společnostech jsou statusové symboly nejčastěji vázány na peněžní bohatství. Jinde mohou mít zase odlišnou podobu. Drahé zboží, jako jsou luxusní vozidla nebo hodinky, je pro nižší ekonomické třídy většinou nedosažitelné. Z tohoto důvodu se stalo statusovým symbolem, protože velká část nástrojů odvozených ze statusových symbolů pochází z jejich vysoké ceny. Pokud cena symbolu vzroste, Může to ve skutečnosti zvýšit poptávku po něm, nikoli ji snížit což je zmíněný Weblenův efekt. Dalším typem symbolu stavu je uniforma, která symbolizuje členství v určité organizaci, jako je například armáda, policie, hasiči nebo zájmové skupiny. Uniforma může také zobrazovat další znaky hodnosti, specializace. V mnoha kulturách po celém světě mohou kódy oblékání určovat, kdo by měl nosit konkrétní druhy stylu oblečení a kdy a kde jsou ukazovány konkrétní oděvy. Moderní příklad najdeme v profesním světě, kde určité značky kravat, obleků nebo obuvy udělují svému nositeli status. Lidé investují do dražšího oblečení, které jim zvýší status, protože je na něm značka, která je v podvědomí společnosti známá a prestižní. Weblenův efekt se netýká jen ekonomicky aktivních dospělých, ale také častěji doléhá na generaci dospívajících, a to hlavně z pohledu oblékání do značkového oblečení a obuvi. V jednom kvalitativním výzkumu se ptali dospívajících ve věku od 15 do 19 let na otázku nakupování oblečení a finance. Poslechněte si úryvek z rozhovoru se 17-letým Petrem. Nakupuješ oblečení často? Nakupování oblečení si užívám. Nenakupuji zas tak často, ale když už si něco koupím, tak to musí být pecka. Musí to luxusně vypadat, nespokojím se jen tak s nějakým levným kouskem. Takže za své oblečení utrácíš hodně peněz? No, jelikož preferuji spíše tu elegantní módu, tak asi ano. Mě to oblečení musí potěšit. Musím mít pocit, že jsem si nekoupil jen tak něco. Rád kupuju dražší oblečení, protože vypadá líp. A podle mě i díl vydrží. Kupuješ dražší oblečení, to znamená, že kupuješ jenom značkové oblečení. No, kupuju značkové oblečení. Džíny třeba kupuju jenom značkový. Boty ve směs taky. Jsem toho názoru, že dražší oblečení i lépe vypadá. Dokonce i brýle, které nosím, mám značkové. Do obyčejných bych nešel. Asi ne. Můžu se tedy domnívat, že by si neznačkové oblečení nekoupil? No, možná i koupil, ale muselo by to vypadat luxusně. Jako určitě bych si nekoupil oblečení někde od větnamců. Chci, aby si o mě lidi mysleli, že na to mám. Že se můžu ukázat. A toho dosáhnu právě drahým oblečením. Když, si, když lidi uvidí, že nosím drahé věci, hned si mě všimnou. Jaký názor máš třeba na second handy? Tak ty absolutně nechápu. Přijde mi divný kupovat si oblečení po někom jiným. To bych na to musel být hodně špatně, abych šel do sekáče. Jak vidíte, tak Weblenův efekt nám připomněl určitý model chování spotřebitelů na trhu, kteří nehledají jenom tu nejnižší cenu, nebo tu cenu takzvaně, jak se to říká, cena výkon. Ale existují i hybné síly na trhu, které motivují zákazníky nakoupit si právě to nejdražší zboží nebo to Mnohem více drahé, než by jinak mohli koupit, právě z důvodu, aby zvýšili svůj status, protože si kupují něco, co je všeobecně známo, že ta značka je drahá. Ukázal jsem vám taky příklad s Petrem, který se nebojí do sebe zainvestovat a vidí v tom skutečný smysl. A tento konkrétní rozhovor byl v rámci jednoho kvalitativního výzkumu. To je za mě úplně všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete vidět podobná videa, dejte odběr a zvoneček. A ten, kdo se chce podívat na toto téma více dohloubky, připravil jsem pro vás speciální pokračující obsah, který najdete v odkazu pod videem. Mějte se, uvidíme se u dalšího videa.